Startoval, když jsme měli ty závody na tom, na píči jako požádný... No. Ne, musíš dolů tím zobáčkem, tak a zaklepeš si trošinku. No, dobrý, doleva, zmáčni a teď otevři, staň. Panty promáčni. Marek, kde je tady ten hajs? Závodník moc nebylo. Pojď, klíčky, Zuzo. Někam to otoč a vytáhni. No. Tak to tady ještě nebylo takhle. Ne, tak to je nemá domora. To je to jiný odborník. Počkej, vás se dneska vrátí do pohodě s tou, na rozdíl od vás všech. Sedni si, šlápni na brzdu. Hele, já se nesednu. Sedni si, šlápni na brzdu. Jo, tak, a otoč klíčkem. Doprava. Jo, doprava. Tak to už po mně nikdy nechtěl. Tak jsi to zasekla? Hele, mě se vůbec nešel od toho. Ale dobrý. Mě vůbec nešel otevřít tady jeden hajzel. Myslíš matku, jo? Dobrý, to je suverénně nejhorší. A vyndá mi někdo